Krásné dobré dopoledne vám všem, kdo jste napřímo dvojky Českého rozhlasu, abyste viděli, co se děje. Gabinka právě přináší někomu půl litr piva. Tady už to žije v Radiokafé na Vinohradské 12. V přímém přenosu blízká setkání a vám všem přání hezkého dobrého dopoledne. Vítejte, jsme rádi, že jste přišli. A jak vidíte, je narváno. Je narváno. Dámy a pánové, milí posluchači, a já musím v téhle chvíli říct, že miluju přímé přenosy. Miluju přímé přenosy z toho důvodu, že nikdy netušíte, co se stane. To třeba očekáváte hlavního hosta, on je v zácpě a musíte sáhnout mezi někoho z publika, aby přišel, převzal ten hlavní mikrofon a zatím, než tedy host dorazí, o něm něco řekl. A já mám to velké štěstí, že se svou manželkou Evičkou Hruškovou jsem na kávu náhodně dorazil pan Jan Přeučil. Honzíku, krásné dobré dopoledne. Vítejte v Radiokafé. Dámy a pánové, vážení přátelé, přeji vám všem krásné, příjemné, milé dopoledne a jsem velice rád, že to byla taková najednou neurčitá náhoda, že prostě jsem tady s Alešem v tomto sympatickém vysílání. Já jsem tady včera měl poradu, byl tady prezident herecké asociace, Ondra Kepka, Pavel Mesároš, povídali jsme si o nových rozhlasových nějakých sekvencích a odcházel jsem a půvabná paní Kábinka říkala, Přeučko, zítra od 11 tady je Aleš s Reginou Rázlovou. A já jsem říkal, já předtím tady budu na kávě s mojí milovanou Evičkou, no a najednou to takhle vyšlo a jsme tady všichni pohromadě. Štěstí přeje připraveným. Dámy a pánové, samozřejmě hostem dnešních blízkých setkání bude avizovaná Regina Rázlová, ale ještě předtím její pan profesor Jan Přeučil. Od mikrofonu vás zdraví Aleš Cibulka. Hezké dobré dopoledne. Ano, dobré kafe popíjí i ti, kteří dorazili sem do Radiokafé na Vinohradskou 12. A mě je velkou ctí, že zatím je hostem našeho přímého přenosu tiskový mluvčí Reginy Rázlové, pan Jan Přeučil. Ale já jsem prozradil na začátku nejenom její kolega, se kterým tedy učila další ročníky na DAMU, ale i její profesor. Honzíku, Regina Rázlová, jak jsem zjistil, přicházela někdy v polovině 60. let na DAMU. Vy jste byl u toho, povídejte, to mě zajímá, než dorazí. No, v 60. letech já jsem měl to veliké štěstí, že jsem přednášel hereckou tvorbu na divadelní fakultě AMU v Praze a mým hlavním jako profesorem byl legenda českého herectví, vynikající rétor, ohromně charismatická osobnost, pan profesor Miloš Nedbal. Kterého si jistě pamatujete, jeho basbariton byl neuvěřitelný a já jsem měl tu velikou čest mu dělat asistenta. No a vzpomínám si, když byly přijímací zkoušky a přicházeli noví adepti na studium herecké tvorby na divadelní fakultu v Praze v Karlově ulici a mimo jiné přišla i půvabná, krásná blondýnka. Ano. Do dneška si to pamatuji. Měla takové zajímavé monology. Pozor, to je nádhera. Já jsem říkal, že miluju přímé přenosy. Řekne, že přichází blondýnka, je tady, dámy a pánové, v Radiokafé Regina Rázlová. Vítáme tě všichni. Můžu tě líbat, ani nevíš. Jak rád tě vidím, ahoj. Ahoj, ahoj. My jsme tě tady začali pomlouvat, to je pan profesor Přeučka. No, ten Honza by mě nepomlouval. Ne, ahoj, ahoj. Ale jsme teď zhruba v 65. Klidně si odlož, ne tedy všechno, jenom ty věci, co máš takhle po ruce. A my skončíme to povídání, jak jsi přicházela na DAMU, pane profesore, ale samozřejmě pan profesor gentleman si nesedne dříve než dáma. Dáma v krásných černých šatech, plných vlčích máků, legenda je tady. To je radost. Zdravíme tě ještě jednou. No a já můžu Aleši pokračovat. To jistě, samozřejmě. Reginka přišla, no a dělala přijímací zkoušky, měla na tom jevišti monology. Pan profesor Nedbal to sledoval a já pochopitelně jako jeho asistent s ním. A když Regina udělala asi 2-3 monology, Nedbal se ke mně naklonil a svým charismatickým basbaritonem řekl, Honzíku, to se mi líbí, tu bereme. A já jsem říkal, pane profesore, máte pravdu. A vzpomínám si na jednu věc.
A to bylo velice zajímavé, když Regina skončila to přijímací řízení, že jsem za ní ještě běžel a dodneška to vidím. Měla takový světlý kabát na sobě, tříčtvrťák, a já jsem mi říkal, doporučuji vám, abyste chodila plavat. To je velice dobré a důležité pro hereckou psychofyzickou kondici. Plavat? Plavat, no samozřejmě, plavání je ohromná věc pro všech případech, jo. Jo, no, takhle, já myslel, že jste chtěl, abyste se tam potkali někde v sauně třeba, nebo ne, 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 to ne. Já jsem Regině to dal jenom jako doporučení. No a běžel život, běžel, no a já jsem pak přednášel sám na divadelní fakultě hereckou tvorbu a měl jsem to veliké štěstí, že řadu let mi Regina dělala asistentku, ale v podstatě to nebyla asistentka, byla to tvůrčí dialogická spolupráce. Bylo to velice příjemné, milé a měli jsme i jeden slavný ročník, na který jsme velice hrdí. A co jméno, to osobnost. Karel Roden, Vilma Cibulková, Veronika Žilková, Pavel Vítek, a řada dalších. Eva Holubová. A je to ohromně zajímavé. Kdy... Jitka Asterová. Jitka Asterová. Ano, Jitka Asterová. Napovídá Regina. A to je... my jsme měli vždycky s Reginou takovou teorii při těch hereckých tvorbách, že jsme vždycky říkali, my nejsme, já konkrétně, žádný vousatej, plešatej profesor. Já s Reginou jsem váš budoucí starší kolega. A je to velice krásný, když ty setkání jsou velice milý a příjemný. A to se mi stalo nedávno, je to asi 3-4 před prázdninama, jsem měl hrát Bláznovy zápisky na Moravu a u pumpy jsem zastavil ve směmu můj senátor Zdeněk Rohlíček a já říkám, hele, tamhle stojí Olina Želenská. A ona sundala klobouka, říkala, pane profesore, to jsem já, Vilma Cibulková. A dávala mi pusinky vpravo, vlevo. Já jsem tak šťastná, že vás vidím. Bylo to ohromné. Čili ty setkání jsou velice příjemný, milý a jsem velice potěšen, že dneska úplně náhodně vzniklo toto příjemné setkání s Reginou. Ne. Velice mě to těší. Ne, já to vidím a já jsem vás odhalil. Já jsem vás odhalil, to je schválně zrežírováno. Dneska se tomu moderně říká předskokan, jo? Než zahraje ta velká kapela a vyleze ta Madonna na to jeviště, je předskokan. Honzík tady neseděl náhodně. Reginko, a já tě podezřívám z toho, že kdyby si přišla včas, tak je to normální, běžný, to chodí každej, ale ten aplaus, když si dorazila drobně, jako dáma, opožděně, byl mnohem větší, že si stála za rohem a čekala si, až ten hlad bude takový, že vejdeš a Radio Café se roztleská. Ano, určitě, určitě, přesně tak. Můj muž mi vždycky říkal, pamatuj si, dáma neběhá za autobusem. Budu si to pamatovat, až se pozvu nějakou dámu. Dámy a pánové, výjimečná blízká setkání. Já jsem rád, že za manželkou už je drobně nervózní, když je tady krásná Regina Rázlová. Myslím, že vás vrátím za... ano, já myslím, že Evička už si... Ano, už si pro něj jde. Evička Hrušková si přichází pro Jana Přeučila. Regina Rázlová zůstává a vy napřímo dvojky Českého rozhlasu. Blízká setkání pokračují. Já musím říct, že dnes vedle mě sedí můj splněný sen, protože já jsem vždycky, co by moderátor, záviděl hercům a herečkám, že když hrajou třeba v nějakých seriálech nebo filmech, že se jim mění, kdo jim hraje partnera, manžele, manželku, milenku, tatínka, syna. Já jsem jednou jedinkrát hrál v televizním seriálu a to je úplně pozapomenutelná role, ale pozor, tenkrát mojí maminku hrála Regina Rázlová. A to je splněný sen. Opravdu jo. A já si myslím, že ne, to klidně tleskejte, co se do nás vejde, protože když mi to oznámili, já jsem říkal, tam budu jezdit klidně zadarmo, protože několik těch našich dialogů bylo, no, pro mě splněný sen s takovouhle herendou, takovouhle mám maminku. No, ano. Ano, byl to, hrál hodného syna lékaře, no, takovýho mamánka. No. A maminka mě poňoukala, abych klofnul primářku. Ano. Tu hrála Kačka Brožová a nepovedlo se mi to. Klofnul jí jinej, ale to už je historie. Ses málo snažil. No.
Prosím tě, já se zeptám na první věc. Já vím, že u dámy probírat věk je velmi nevhodné a vím to. Ale ty jsi, jak se říká decentně, letos v létě oslavila významné životní jubileum. To myslíš, jako že mi bylo kolik, když je to významný? No, to už se tak říká tomuhle tomu věku. Významné no, životní ano, jubileum. Ano. No tak do toho. No. Bereš to tak, když přiběhne šťabajzna v teniskách, v těchto těch krásných květovaných šatech, to jako ty ještě nemáš nárok slavit významný životní jubilea, ne? Bože můj, to je v okolku. Tak no, schválně, no? No tak bylo mi 75 let, tenisky nosím, protože jsou pohodlné. A móda, taková uvolněnost v módě nám dámy umožňuje nosit i boty pohodlné, tak co bychom se toho zříkali, že si vemu červené, no tak i červené lodičky jsou pěkné, ale nejsou právě pohodlné. Tak, no a šaty, tady je šatů krásných, co já vidím před sebou, nádherný. No jo. Ty máš taky pěkný model. Jakobych v tom cítil osten drobné ironie, ale přeci jen jsem si říkal, jestli tu 75 propálí, tak ti předám tady. Já jsem říkal, co ti koupit, ale protože já vím, maminko, že ty máš ráda šampaňské, tak no, dneska co, že jo? Ano, děkujeme. Všechno nejlepší, políbek v přímém přenosu, maminkovská pusa na tvář. No teď se podívám na tu značku. Pozor, jako jo? Aha, ne, to by šlo, dobře. No. Mohl šetřit. No, ale udělal to dobře. To jsem kupoval ze svýho, no, kdyby to bylo z rozhlasového, jak je to lepší, to je z mého slabého. Tak dávám kolovat, dámy. No. Přináší se ti káva, ale přeci jenom, když jsi prozradila ty 75, já musím říct ještě jedno tvoje dnešní aktuální výročí. Večer slavíš 150. No, to je 2x75. Ano, a ta 150, jak mi prozradil tvůj manažer Jany Sidovský, to je pravda? Co to je? 150 čeho, s kým, kde prozrať? Tak představte si, že už 7 let hrajeme na Hradě Karlštejn v produkci pana Sidovského. Hrajeme český muzikál Noc na Karlštejně. Původně to vypadalo, že tam pobudeme jedno léto s touto atrakcí a my tam jsme už 7. sezonu a dnes oslavíme 150. reprízu. Vždycky má kouzelník Janis vyprodáno a za 7 let pršelo jen 2x. To je neuvěřitelný. A když pršelo, tak nikdy nikdo neodešel. To vám je krásný. A to je taková atrakce, ne toho druhu jako Tingle Tangle. Ono je to zvláštní, má to svou náladu, má to svou, nejen jako historii, má ten hrad samozřejmě a naše vášeň pro Karla IV. Ale na to mě se nejvíc líbí, jak každý večer ty stovky lidí věří té pohádce. Prostě jakmile, tak si říká, no i Karel IV. Prošel tou branou jako já, tak třeba na tom něco je. A moc, moc hezký, takže je to taková velká slavnost divadelnická. Kdo ještě neviděl, budete vítáni na Karlštejně. Ano. No, a počkej, koho ty tam klofneš? Karla IV. Ne, i když ne. Královnu by si klidně mohla hrát. Já samozřejmě klofnu Purkrabího. No. Mílu Mejzlíka. No. Kdo by tak na mě asi z těch mlaďoků zbyl? Ale tak, to zase. Ale no jo, ne. Nebuď skromná. No, musí to skončit dobře, happy endem, že jo, každý musí najít někoho do páru na Karlštejně. Je, tak to byla krásná pozvánka, čili 75. i 150. narozeniny Reginy Rázlové tady v Blízkých setkáních. A já se vám nedivím, že jste dorazili za svým idolem. Mimochodem, když jsem to říkal před vysíláním Jirkovi Holoubkovi, jsem říkal, která ta role se ti vybaví? A teď jsem jmenoval ty Hamry, rozumíš, tu Hanku Bízovou, a on říká, Zubatá z Kolii.
Ano, to dokonce musím říct, že jeden pražský taxikář mě vezl i zadarmo. To se nedivím, to ano, bych ti tam nechal i auto. Ano, byl paní Zubaté. Paní Zubaté. Reginko, maminko, já bych se samozřejmě mohl ptát na ty vzpomínky na Damu a s kým si hrála a co si natočila, ale já využiju jedné věci, o které si myslím, že by jí měli naši posluchači a naše posluchačky slyšet. S tebou se život nemazlil. A teď nebudu tak jako probírat všechny peripetie tvého bohatého života, buď to někdo ví nebo neví. Hodila jsi někdy flintu do žita v tom smyslu, že jsi řekla, nebude líp? Tušila jsi někdy v tom největším srabu, že zase bude dobře? A ptám se za ty, který teď třeba prožívají něco ošklivýho. Náš pan profesor Miloš Nedbal, vynikající český herec a vynikající pedagog, vždycky, když jsme tápali na jevišti a vzdávali, že to nedáme, že to neumíme, že jsme tam špatně, tak vždycky říkal, neházej flintu do žita, může tam být na stáno a pak už nezastřílíš. To je dokonalá rada. Takže vždycky byla ta jiskřička naděje, i když to třeba nevypadalo? To bych neřekla, že já jsem jiskřičková a já jsem spíš člověk, který, když ta rána přijde, tak se stáhnu jako zvířátko a čekám, až to přestane prostě, až ta bolest se vstřebá a ten organismus se sám nějak vzchopí a začne znovu uvažovat normálně. Oči protřu a znovu začnu koukat po světě. Vidíš to já bych tě tipoval, že si ta bojovnice, ta dračice, která opravdu se postaví a jde tomu čelem. To je hezký, že to říkáš, ale já jsem rak. Aha. Takže, že by rak někam běžel dopředu. No to jsem ještě neviděla. Ne. Ale když to člověk všechno přestane a znova svítí to sluníčko, užívá si o to víc toho života a děkuje Pánu Bohu za každý den? Vždyť jenom záříš. No, dobře, tak třeba to je role. Jakože ráno vyjdeš z domu a nahodíš rázlovou? Ne. Nahodíš to, že jsi spokojený, že jsi naživu. To se můžeš jmenovat, jak chceš v tu chvíli. Třeba Zubata, ale že tě to těší, že vlastně jsi naživu. A že mnoho lidí, kteří jsou na tom mnohem hůř, a nejhůř je těm, kteří mají silné ambice, které jim nevychází a nemají to štěstí, že už jsou tak staří, třeba jako seš ty, nebo já teda myslím, že už... Teď jsem, promiň, se v tom drobně ztratil v té poslední... Že už jsou mi ty ambice trošku jedno. Si to přebírám tak jako... Ale ty jsi ve věku... Já jsem s tím nechtěl začít s těma urážkama, ale dobře. Jsi stejný rok narození jako moje maminka a náš ořech na chalupě. Mm-hmm. To všichni tady ví, že to je 47. No? Jako no, Helenka Vondráčková. Ale... ale na Karlštejně jsem hrála už před 50 lety. Fakt? No ano, Alenu, ale to samozřejmě ještě nebyl ani muzikál napsaný. Hrálo Kladenské divadlo Jaroslava Pruchy, hrálo na Karlštejně klasickou Vrchlického noc na Karlštejně, podle které je ten muzikál že, napsaný potom. A já jsem tam hrála Alenu posléze, Elišku a teď už zbyla jenom Ovka. Ještě je tam arcibiskup. To je pravda. Ale tenkrát ten hrad už tam stál. I elektřina už byla, no. Ano. To máš za to stáří. Regina Rázlová hostem dnešních blízkých setkání. A ještě než se zeptám, protože se ptáte, kde je k vidění tenhle ten... Ona mi říká během písničky, ty jsi tak jako nabitej dynamit. Ne, ty jsi ta energická. Ty jsi ta energická, která pořád něco chystáš. Je to tak, že jsi neposeda. No tak, já mám, nevím, teď já už mám artrózu. To už ale to asi. Já taky. Neposedná artróza, no nevím. Ne, určitě ano, tak já, jestli si mohu dovolit, no jistě. Protože jsme na Vinohradech a já jsem velký ctitel, milovník a oblibuju velice jako práci v divadle na Vinohradech, protože vůbec mám ráda ten dům, mám ráda tu atmosféru a mám ráda i všechny ty diváky, kteří jsou věrni za každou dobu, to znamená i špatně
špatnou, horší, výbornou a do divadla prostě chodí. Jo, divadlo na Vinohradech je prostě moje srdcovka. A tam jsem před prázdninami jsme měli premiéru velmi, velmi podařené inscenace, která se jmenuje Dům Doni Bernardy, což je slavná hra Lorkova. A i když se vždycky tak jako u toho dělá s úsměškem, no ale tam hrají jenom ženy, jako kdyby to znamenalo, že to bude něco horšího. Nenechte se mýlit. Je to velmi dobré, jedno z nejlepších představení, upřímně vás na něj zvu. A musím dámy i přítomní pánové říct, že si užijete, dostanete do těla. A není to dlouhé. No a teď začínáme zkoušet Agátu Christie, Past na myši. A na to se taky moc těším, protože já jsem velký milovník Agáty Christie, této dámy, tohoto mistra pera. Takže doufám, nemůžu vám až vůbec říct, o čem to je, protože to je v dedikaci té hry, že ani ten, kdo to hraje, by neměl prozradit, jak to vlastně je. A dokonce to dodržují i všichni diváci na celém světě. Mm-hmm. Ano, to se netýká moderátorů. Já jsem to kdysi viděl v ABíčku a překvapilo mě, že tím vrahem je... Ne. Ne. Já jsem chtěl ušetřit. Jako. Ne, no to... No, to já to, jsem chtěl říct, že to bylo krásný. A že se na to zajděte podívat. To je vlastně nejhranější věc Agáty Christie, že nejslavnější, pokud jste neviděli, zajděte. A ona to věnovala, když to napsala, tak tu hru věnovala svému 4letému vnukovi. A myslela si, že to je tak jako na 3 měsíce, jak je v jejich vzpomínkách psáno. No a už se to tam hraje 62 let. Každý den dvakrát. No. To je neuvěřitelné. A ještě mám v dedikaci, že se to může sfilmovat, ale teprve tehdy, až se to přestane v Londýně hrát. Tak to se ještě nestalo. No, krása, no a televize ještě na to nesmíš zapomenout taky. Televize, tam jsem pracuji buď v České televizi, což jsem ráda, to byly Stíny v mlze, v loňském roce se vysílali, to byla moc pěkná taková babička, která trošku tam v té rodině dělala jako výchovné zásahy. Tak tu jsem měla ráda. A v televizi Prima ve Slunečné jsem taky hrála takovou maminku, jako říct, takovou zvláštní trošku. A v Zoo, ta je už úplně střelená. No jo. No vidíte, tady diváci ožili krásně. No tak to je dobře, že to znají. To já jsem ráda, že aspoň vidím, že se na to díváte. No, vidíš, to tam rozsvítíš, podívej se na to. A pak, že nejsi neposeda, vidíš ano. Mimochodem, já mám rád ty encyklopedie, jo? Vždycky vezmu na pomoc Miloše Fikize, který píše herecké encyklopedie a já miluju jeho charakteristiky herců a hereček, protože on dokáže na ploše třeba 2 vět velmi přesně popsat, co já bych složitě popisoval. Regina Rázlová, teď se o sobě dozvíš. No. Jejího herectví hojně využívá film a televize, kde jsou jí přisuzovány většinou role zhýčkaných, sebevědomých, často až cynických dívek, rázných a exkluzivních žen, rozmarných a vyzývavých svůdnic, bez jakýchkoliv morálních skrupulí, či dokonce rovnou zločineckých typů. Hezké. Na tom klika je, že mluví o dívkách. Tak. Bláznivé babičky zapomněly. Regina Rázlová. Milí posluchači, je to nádhera, vy to nevidíte, ale i ve foaje se scházejí, ale tam je i tolik lidí, tolik mladíků, kteří se jenom přišli mrknout třeba na sex symbol českého, československého filmu. Nekruť očima, byla si asi Regina Rázlová, já bejt sex symbol, tak taky nekroutím, bokama maximálně, ale je krásný, že zatím, co jsme si povídali během písničky o tom, co Regina Rázlová chystá, tak nad jednou věcí řekla mňam, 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 to si jako herečka zgustnu a to vám taky musíme prozradit. Co chystáš? Začala jsem v létě točit film, který se jmenuje Tancuj Matildo a to je příběh matky a syna a babička je to taky, protože tam je jaksi vnuk, dospělý se již pohybuje
a splnila jsem si velké své přání, že si zahraju velký drama s Karlem Rodenem. Na to jsem se hrozně těšila, protože jsem očekávala, jak to vlastně tenhle ten světový herec, rozhodně v Evropě patřící do první top ten, jak to vlastně dělá, v čem je jako, kam až se dostal od toho chlapce, kterýho jsem kdysi na té fakultě přivítala jako 18-letýho kluka z Českých Budějovic. Bylo to moc prýma. Moc prýma a věřím, že z toho fakt bude dobrý film, že to nebude žádný cajdák, že to bude i sem tam legrace a je to drama, že jo. Syna, který se musí postarat o svou matku, přestože ji nemá rád a přestože mu máma leze, stará máma leze na nervy, tak nic jiného v životě nakonec nezbude, než že musí zabrat a o tu mámu se navzdory všemu, navzdory, co mu dělá nebo nedělá, musí postarat. Což mnoho z nás dobře zná, že dám. No jo, ale tak jako takovejch herců, co ti hrálo syna, bylo. No. Tak já jsem právě chtěla říct, že, Laťka byla že vysoko, ano, že? Jsem ano. To trénovala s tebou a teď mi to přišlo k duhu. Člověk by ti to skoro i věřil. Regina Rázlová, hostem dnešních blízkých setkání. Moc si toho vážím. Měj se krásně. Hodně zdraví. Děkuji, mějte se hezky. A loučí se Aleš Cibulka. Těším se zítra s Michalem Horáčkem v našem československém vysílání. Mějte se hezký den. A teď už podpisy a fotky, pojďte. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.